Promiň. Já ti říkám, že jsi dneska ten není podstatný. Ty prostě řekni jedno slovo ano a podepíš. A nic víc se nestarej, všechno vyřešit. Sousík odvedl, ano. Pojďte se, prosím vás, kde je ta fixáka? Prosím vás, máme tady nějaký dodací list, nechci říct ani na zboží, ale někdo včera povídal na samečka, ale to je dobrý, jo? Takže dodací list číslo 2015-1. Dodavatel, manželé František a Marta Karáskou, Jindříkov 1, odběratel slečna Lucie Borkovcová, Vícenický zlep 420 námět na Boslavu. Donané zboží, mladý muž žení, počet kusů jeden. Důležité upozornění pro odběratele. Při převzetí zboží je nutné zboží rozbalit, důkladně zkontrolovat. Doporučujeme též ověřit jeho funkčnost a výkonnost. Na pozdější reklamace nebude brán zodběr. Dodat si podmínky a další ujednání. Cena zboží. Hodnota nevyčíslitelná. Popis zboží. Neopotřebované, podajné, výkonné, reprodučně schopné již ověřené. Záruka na zboží doživotní, možnost reklamace. Dodavatel neručí za závady zjištěné později ani za závady vzniklé nevhodným zacházením nevzhodnou manipulací se zboží. Termín dodání 25. července 2015 11 hodin, místo dodání kostel svatého Jana Křtitele Rámuš nad Oslavou. Výstupní kontrolu provedli Jindřichovské zpěvny a tady bychom prosili podpis dodavatele a potom tu fixu vám dáme s sebou podpis odběratele. Ano, to máš na kterém musím se s tím jako prezentovat, jo. Bez toho k ním jako nevstupuj, víš, jako. Maminka. No. Tam je slabší konec, to povídám. Další kolečko. Jo, když se dáme. No, takže děvčata si pro vás přistali nějaké písně, takže začneme písňama. A potom bude chvíle času, něco vyřešíme a pak můžete. Já si to teď už neumím vzpomenout, těch svadeb je tak málo, už jsem to úplně zapomněl. Co tam je první? Takže předehru udělala Hanka a teď. Našel si Honziku nevěstu milou, našel si Honziku nevěstu milou. Už ti ju Borkovci pěkně šňořijou, už ti ju Borkovci pěkně šňořijou. Na městském kostele ano řeknete, na městském kostele ano řeknete. A pak rychle na hostinu všichni jedete. A pak rychle na hostinu všichni jedete. Cestičku
kočárkem po vesnici. Prosím vás, kdo má tady to náčiní? Podívej se, Honzíku, ty seš prej velký rybář, takže si vem utíčku. Děvčata, Říkovské zpěvny ti vybrali takzvaný set. Zkušený rybář, ale mladý manžel. Je to něco jak balíček karet. Toto tě bude provázet první rok tvého manželství. Je to takzvaně 3 v 1. Vytáhni si je. Super. Takže poslouchej, kamaráde. 3 v 1 manželství. Představ si, napadne tě jít na ryby. Zajdeš za svou krásnou mladou ženou, řekneš mu, já bych šel na ryby. Ona se tak na tebe podívá a řekne, kamaráde, víš, jak já jsem zedřená, kadeřník, vole, manikura, já nevím, na co si vzpomenu, chci vypadat hezky a ty půjdeš na ryby, ne. Povolenku nedostaneš, seš doma. V té chvíli si řekneš, dostal jsem 3 v 1. To znamená, nahodím postýlky, vytáhnu pivo, ledničky, jsou jak u rybníka. Je jedna. To je pravda. Naviják používej, ano. Máš. Většinou se stane, že přijdou ti špatní kamarádi a řeknou, Honzo, my můžeme jet do Norska na ryby. Morská ryba, 300 metrů, tam to čube. Fjordy, grilování, ženský ne, prostě zábava. Přijdeš, řekneš, moje krásná mladá žena, já můžu jet do Norska, co ty na to? Ona se tak na tebe podívá a řekne, kamaráde, to auto, co jsi koupil za Svobodna, to už jako odchází. Teď si představ, letní zimní dovolená, já nevím co, ty bys jel do Norska? Zase nic. V té chvíli se podíváš na tu blbou žlutou rybu a řekneš, Ježišmarja, to je japonský kapr. Čili zase uvaříš to, že vemeš lahváč z ledničky, sedneš na vodě, máš zahraniční vodou. Prostě problémy řešit. No dál. No, naviják používá, dobře, je vidět zdatný rybář, ano. No, ten červ je divný. Ty trochu zatřepu. A jo! Takže, to je takzvaná ryba terapeutická, to znamená hrozně pomáhá. Prostě napadne ti jedna věc, prostě já nevím, tak po 3/4 roce toho společného soužití přijdeš a řekneš, že no nezlob se na mě, já už musím na ryby. Ona se na tebe pojá a řekne blázni. V té chvíli se tak nasere, že ty ryby rošlapeš, vemeš to pivo z ty ledničky, vemeš pro ty a odjedeš na Dalešice. A všichni najednou zjistí, jak to má být. Samozřejmě jedna věc je taková, že jako 3 v 1 máme samozřejmě 25% zadarmo. 3 mušketeři byli taky 4, jo? Tak si ještě jednu vyrvi. A to už je jenom prostě taková rada pro neznalýho novýho otce. Tady ty ryby dětem nedávej, je to Madek Inčína. A to je všechno, udičku si schop, ryby ti dáme. Ale mě si pamatuj o tom rošlapání, protože každá ženská si řekne, ty, mohlo být hůř, mohlo rozbít televizoru. Lavor je náš. Takže kamaráde, 3 v 1, vždycky si na to vzpomeň, když bude zlé, vždycky je řešení. Ten lahváč nahodí tu postýlky. Hra není.
jsou ještě mladí. Oni si furt chcou užívat a nic vám nedají.